večer. Dobrý večer. Já tady nemám klávesy, koukám. To nevadí, oni pak přijdou. Nejdřív si popovídáme. Jmenuje se Joža Pleško. Budu zpívat vlastní písničku o potratu. Kamarádka, co se mnou zpívala, tak mi donesla básničku. Bylo to na Gindě vystavený. No a podle toho jsem udělal tu písničku. Takže můžu? A samozřejmě. Jasné. Maminko, proč už mě nechceš? Necháš mě zemřít dřív, než se narodím. Maminko, proč už mě nechceš? Bojíš se, že máš příliš malý byt? Co pak jsem z lásky nevzešel, jenom si vzpomeň, maminko. Tak já skončím teda. Já jsem nevěděla, jestli si mám plakat, nebo se mám smát. Nemyslím to nějak zle, ale je to můj názor. A fakt máte aj peknú farbu hlasu, tak by som tam zvolila niečo také trošku iné. No, chcete niečo iného? Ne, ne, dobrý. Dobrý, hele, jak ja říkám, jo, kdo to neskusí, ten to nepozná. Jo. Já musím říci, že dneska ne. Taky ne. Nie, nepostupujete. Naschledanou. Naschledanou.